Takže ahojte lidi, vítám se tohoto krásného sobotního odpoledne. Dnes by se mělo vydat video na Roblox, pak se bude natáčet Hearthstone. Možná natočíme něco z Minecraftu, případně i Vovko. Ale proč toto video natáčím? Taková vlastně informačka, co budu natáčet a jestli bude kanál aktivní. Kanál bude aktivní, budu na něj natáčet a bude to jako minule, že budu natáčet jenom obden, čili teď je sobota, v neděli nebudu natáčet až v pondělí. Aby se tomu takhle rozuměli, tak dneska vydám video, tu informačku do toho nepočítám, ale vydám dneska ještě jeden díl z Robloxu, kde budem točit, myslím, jsem našel nějaký Pokémon nebo něco podobného, nebo nějakou tu adventuru, uvidíme. A hrozně bych vám chtěl poděkovat do toho minulého videa, jmenuje se to Pozvánka na MyCube. Děkuji, že mám tam toho tak 25 knutí, co se u mých videí nestává. A můžu vám za to rád poděkovat, kdo mě teda sleduje. No tak uvidíme se u dalšího videa. Nasledanou.